Rád bych vás přivítal na přednášce o Bitcoinech. Já se jmenuji Dominik Tajmol, jsem zatím jediný organizátor společnosti Students for Liberty v Praze. Jsme vlastně celosvětová nezisková organizace, jmenujeme se Students for Liberty. Byli jsme založeni v Americe, teď sídlíme v Washingtonu a v Evropě jsou Students for Liberty reprezentovaný European Students for Liberty a v České republice právě námi studentsforliberty.cz. Máme dvě hlavní aktivity. První z nich je, že networkujeme lidi, to znamená, že se snažíme dávat dohromady lidi, kteří mají zájem o svobodu a kteří mají zájem o myšlenky svobody. A druhá aktivita je, že vlastně se snažíme vzdělávat lidi. To znamená, že naše cílová skupina jsou lidi, kteří zatím slyšeli hlavně mainstreamové argumenty o politice a mají zájem třeba o to se nechat přesvědčit nebo slyšet naše argumenty, proč my si myslíme, že svoboda vlastně řeší spoustu problémů v současnosti ve společnosti. Takže to je něco málo Students for Liberty. Jak vidíte, tak tady máme nějaké knihy, ty jsou zdarma a jsou pro vás, bohužel jich není moc, takže to bude pro ty, kteří je chtějí nejvíc. Zároveň vlastně nabízíme, že se tady potom můžete zapsat, abyste odebírali náš newsletter. Taky bych vás rád pozval, abyste lajkovali naši stránku na Facebooku a odebírali naše posty tímto způsobem. Ještě předtím, než uvedu tady vlastně přednášející, tak bych rád udělal takový malý průzkum, co se týče vysokých škol, na jakých studujete, tak jestli byste mohli zvednout ruku, pokud jste odsaď z ČVUT. Tak třeba z mý školy, Karlova univerzita, někdo, jestli se najde, tak jsem jediný, já jsem teda z matfizu, dělám matematiku teďko. Nebo třeba z Vyše E, jestli tady někdo je. Dobře, tak děkuji. Tak a teďko vlastně teda se týče formátu přednášky, tak jak vidíte, tak tu máme dva přednášející. První bude mluvit pan Jan Skalický a poté pan Jaroslav Richta. Pan Jan Skalický vlastně, možná bude nejjednodušší, když se představí sám, to asi si myslím, že to řekne za sebe líp, než mi to řekne. Tak pomozte mi prosím uvítat pana Jan Skalického. Děkuji. Dobrý den, můj jméno je Jan Skalický. Vystudoval jsem FLČVUT ještě v době, kdy neexistovala fakulta informatiky. V současné době pracuji jako programátor ve firmě, která se zabývá elektronikou pro automobilový průmysl. Tak a tu dnešní přednášku jsme rozdělili do dvou částí. Jmenovali jsme ji digitální měna budoucnosti nebo nafouklá bublina Bitcoin. Rozdělili jsme ji do dvou částí, z níž první bude pojednávat o, řekněme, základních principech a spíše technických aspektech Bitcoinu. To vás provedu já a v druhé části vás provede můj kolega Jaroslav Richta částí, která se bude zajímat zejména o ekonomické aspekty Bitcoinu. Takže základní principy, technické aspekty. Začneme u, řekněme, fundamentálních vlastností systému Bitcoin, kterého mimo jiné odlišují od mnoha jiných platebních systémů a virtuálních měn. Tak předně, není to jenom digitální měna, ale je to současně i platební systém. Z podstaty toho, jak je ta bitcoinová síť a ten systém navržen, se to nedá oddělit, je to zkrátka jedna a táž věc a to, proč tak je, byste měli pochopit po skončení přednášky. Další fundamentální vlastností Bitcoinu je, že je plně decentralizovaný. Uzly, které se účastní práce v té síti, tak mohou nabývat libovolné role. Není to tedy jako, řekněme, v případě komerční banky,
kdy webový server banky je prostě role, do které se vy jako uživatel toho bankovnictví elektronického nikdy nedostanete. Dále jedna z vlastností, která předurčuje Bitcoin pro, řekněme, univerzální a efektivní použití jako měnu, je, že má deterministickou inflaci. To znamená, že objem peněz v každém okamžiku se dá předem určit, anebo alespoň s nějakou poměrně vysokou přesností. Další základní vlastnost nebo technologie, na které systém Bitcoin staví, je asymetrické šifrování. Můžete zvednout ruku, kdo ví tak zhruba, co je asymetrické šifrování nebo jaké věci nabízí. Dále systém Bitcoin poskytuje anonymitu jeho používání. Jedná se o jakousi, občas se tomu říká kvazi anonymita. Anonymity lze docílit za nějakých podmínek, které si povíme dále. A existující implementace tohoto systému jsou open source, takže si je každý můžete stáhnout nebo ještě lépe zkompilovat sami. A některé z nich jsou vydané pod MIT licencí. Zmíním se tady ve stručnosti o historii systému Bitcoin. První zmínka, řekněme, o kryptoměně nebo o jejím konceptu je z roku 1997, kdy autor Ray Dai zveřejnil tento koncept na Cypherpunk's mailing list, čili na webu. A to bylo pravděpodobně inspirací člověka nebo možná skupiny osob, která vystupuje pod pseudonymem Satoshi Nakamoto. A ten v roce 2007 vydal paper, který popisuje, řekněme, základní principy toho systému a té sítě Bitcoin. Dále pak pracoval na první implementaci, kterou uvolnil v roce 2008. Byla to implementace napsaná Microsoft Visual C, nebo kompilovaná pod kompilátorem MSVC pro Windowsy. Kdo je to Satoshi Nakamoto, se v podstatě moc neví. Existuje hypotéza, že to není jeden člověk, ale že to je určitá skupina lidí, které vystupují pod tímto pseudonymem. A jeho aktivity byly výrazné zejména v první etapě života toho systému Bitcoin. Po roce 2010 už v podstatě o něm není moc slyšet. Tak a teďko budu rozvádět jednotlivé vlastnosti, na které jsem poukázal před minulým slajdem. Tak jednak teda jsme si řekli, že jde o platební systém. Platební systém v tom smyslu, že existuje jakási historie všech transakcí, které kdy v tom systému proběhly. Jakási účetní kniha nebo cizím jménem Ledger. A tuto transakční knihu si může každý kdykoliv stáhnout v celé její podobě. Ta transakční kniha je uložena ve formátu něčeho, čemu se říká blockchain. Už název dává tušit, že se jedná o jakýsi řetězec bloků. A řetězec je to v tom smyslu, že se jedná o spojový seznam. Tady je takový velmi jednoznačný obrázek. Jakýkoliv blok je vždycky posazen nad blok předchozí, a to tím způsobem, že obsahuje i hash toho předchozího bloku, a tudíž ta historie se nedá někde v půlce zmodifikovat, protože v ten okamžik nesedí žádný další blok od tohoto bodu do budoucnosti. Ale k tomu se ještě dostanu. První blok, blok 0, ve starších implementacích se používá indexace od 1, je jakoby vytesán do skály a tomu každý věří prostě z definice. A tenhle blok vygeneroval právě Satoshi. Tak a ten blok, to je jakási struktura, ve které je zakódovaná množina transakcí. Transakcí, které ten systém zpracovává. Transakcí, které do něj můžete dodávat vy nebo kdokoliv jiný. Transakcí, které říkají určitou částku bitcoinů
převeď z jedné bitcoinové adresy na druhou. Transakce je tedy dvojice množin vstupů a výstupů z a do bitcoinových adres, protože v rámci jedné transakce může být těch adres jak příjemců, tak odesilatelů víc. Čili tohle je jakási základní klasifikace datových struktur, které v tom systému vystupují. Čili máme zde blockchain jakožto řetězec bloků, blok je množina transakcí. V čem spočívá decentralizovanost toho systému? Všechny uzly v tom systému jsou propojené peer-to-peer sítí. Každý uzel může v té síti vykonávat různé akce. Může generovat a anoncovat transakce, které chce, aby mu ten systém potvrdil. Toto typicky dělají klienti, když si nainstalujete klienta pro síť Bitcoin na počítač, tak tohle bude asi hlavní akce, kterou budete chtít dělat. Potom se dá z té sítě stahovat a ověřovat staré bloky, ověřovat ve smyslu, jestli jsou v pořádku, protože ten blok na to, aby byl validní a byl uznán ostatními uzly, tak musí splňovat nějaké vlastnosti. A potom lze generovat nové bloky a generací nových bloků se potvrzují anoncované transakce. To znamená, máme-li transakci, která právě vznikla, tak je v jakési, žije v tom systému v jakési nepotvrzené podobě, všechny uzly o ní ví a postupně si data o ní předávají. A teprve vygenerováním nového bloku od tohoto okamžiku se ta transakce dostává do toho blockchainu a je nějakým způsobem, který si ještě povíme, potvrzena. Vy, kdo máte před sebou notebook, tak si můžete otevřít adresu blockexplorer.com, což je jakési webové rozhraní nebo Bitcoin blockchain browser, kde lze monitorovat a otevírat si všechny bloky, transakce, které kdy v tom systému vznikly. Stručně k inflaci. Já zde budu používat, řekněme, původní význam toho slova, a to nikoliv ve významu, že se jedná o zvyšování cen, ale že se jedná o zvyšování objemu peněz. Generování bloků, kromě toho, že potvrzuje ty transakce, tak vytváří nové bitcoiny. Říká se tomu tudíž mining, jako těžba. A to, že za ten mining, za to potvrzování těch transakcí, existuje jakási odměna ve formě toho, že ten miner, ten těžař, může vytěžit nějaké bitcoiny nové, které předtím nikdy neexistovaly, motivuje uzly, respektive ty těžaře, k potvrzování těch transakcí. Ta odměna za ten mining má nějaká pravidla, jak se v čase mění. Na začátku bitcoin systému se jednalo o odměnu ve výši 50 bitcoinů nominálně a po každém určitém počtu bloků je to 210 000 bloků, což jsou zhruba 4 roky. Později se dozvíme, proč je čas generování bloků pořád konstantní, tak se ta odměna exponenciálně snižuje. Dneska už jsme ve fázi, kdy je pouze 25 bitcoinů. A postupně se bude snižovat až k nule. Tady mám takovou vsuvku. V závislosti na tom, jak moc jste familiární s hashováním nebo hashovacími funkcemi, můžeme zvednout ruku ten, kdo neví, co to je hash nebo hashovací funkce, jestli má cenu, abych se tady tím zdržoval. Tak a teď zvedněte ruku, kdo to ví. Jo, dobře. Tak já teda jen v rychlosti zmíním, že rozdíl mezi obecnou hashovací funkcí, se kterou jste se jistě teda setkali všichni asi pravděpodobně, a kryptografickou, která se používá například Bitcoinu, je taková, že má tyto tři vlastnosti, zejména asymetrickou výpočetní složitost. To znamená, velmi lehce spočítáme z nějakých dat jejich hash, ale velmi obtížně nacházíme data pro nějaký hash. A Bitcoin je založen, kromě asymetrického šifrování, na algoritmu SHA-256, což je právě kryptografický hash.
Tak teď už trochu víc technicky. Jak funguje to vlastní generování bloků? Ten blok je validní jen pokud má nízký hash. Pokud aplikací toho algoritmu SHA-256 na nějak serializovaná data toho bloku vznikne malé číslo. Typicky to číslo vypadá tak, že má prostě spoustu nul a pak nějaký čísla, který je řekněme o něco víc než těch nul. Pokud tahle podmínka, ta základní podmínka toho, aby ten blok byl validní, není splněná, tak zkrátka ten blok není ostatními uzly v té síti uznán. Nikdo na něm nebude stavět další bloky. Tak a ta sekvence těch počátečních nul, čili to číslo, které musí být větší než ten hash, je daná parametrem, který je pro tu síť globální, nazývá se difficulty, česky obtížnost, a ta obtížnost se mění každých 2000 zhruba vygenerovaných bloků. A ta obtížnost je zpětnovazební parametr, který zaručuje to, že rychlost generování těch bloků bude zhruba jeden blok za 10 minut. To znamená, každý 2000 bloků se zjistí, jestli nebyla ta obtížnost příliš nízká, respektive ten cíl toho hashe, ke kterému se snažíme dostat, nebyl příliš vysoký. To se zjistí tak, že ta rychlost v těch posledních 2000 blocích byla moc vysoká. A nějak se to zpětnovazebně upraví podle stanoveného algoritmu, který sdílí všechny ty uzly, tak aby se ta rychlost vrátila do těch designovaných 10 minut na blok. Ta řízená rychlost generování tímto způsobem, ještě v kombinaci s tím faktem, že ta odměna klesá konvergentně k nule, má za následek deterministickou inflaci měry. Konkrétně Bitcoinu je natvrdo zadrátováno, že maximální počet těch jednotek, těch Bitcoinů, bude 21 milionů a nikdy ne víc. Přičemž interně je každý Bitcoin reprezentován tak, že má ještě 10 na 8 menších jednotek, které jsou dál nedělitelné na úrovni těch vnitřních struktur těch algoritmů. Čili 100 milionů je takzvaných satoshiů do jednoho Bitcoinu. Protože se předpokládá, že reálná hodnota toho Bitcoinu bude jednou tak vysoká, že za jeden Bitcoin prostě si koupíte celý stát třeba, nebo něco podobného, a tudíž budou lidi obchodovat s podstatně menšíma jednotkami. Tak křivka té inflace vypadá tímto způsobem, což není překvapivý po té, co jsem řekl. Dnes se nacházíme v roce 2013, máme vygenerovaných zhruba 10-11 milionů Bitcoinů, což můžete vidět na tomto grafu, a to, jak se mění ta směrnice na té jakoby zubaté exponenciále, to jsou právě ty 4 roky, po kterých se mění ta hodnota odměny za ten vygenerovaný blok. Tak a teď může přijít oprávněná otázka, co když ten hash prostě vyjde špatně? Co když já jsem si jako potvrzující uzel vybral nějaké transakce, které v ten okamžik v tom systému existovaly, nějak jsem je serializoval, prostě udělal jsem z nich nějaká syrová data podle formátu, který je popsán v tom bitcoinovém systému, a ten hash vyšel příliš vysoký. Tak já buď můžu zkusit třeba brát ty transakce nějaké jiné, nebo s tím udělat nějakou jinou věc, ale to není potřeba, protože jedno z interních polí toho, té struktury, toho bloku se nazývá nonce. Kdo pracuje třeba s hashováním nebo s hesly na Unixu a podobných systémech, tak si možná vzpomene na takzvanou sůl, která je dalším vstupem pro počítání hashů, aby se ten hash změnil. Tak tady je pole nonce, což je jakési 32-bitové, dalo by se říct, počítadlo, které prostě může nabývat libovolné hodnoty, a to takové, aby byla splněná podmínka toho nízkého hashe. Čili ten stroj, který provádí tu těžbu, potažmo potvrzování transakcí, těch transakcí v tom bloku může být v podstatě libovolné množství, nemusí tam dokonce být ani jeden. Jo? Ani jedna ta transakce.
tak provádí následující algoritmus. Počítá ten hash pro ten blok, který je zrovna na řadě, a pokud mu vyjde ten hash větší než target, to je právě tady tohleto číslo, které se dá odvodit z té hodnoty difficulty, která se zpětnou zatím mění, tak inkrementuje ten nonce a zkusí to znovu. A pokud mu ten hash vyjde správně, čili dostatečně nízké číslo, začínající spoustou nul, tak byl nalezen a vytěžen validní blok Bitcoinu. A ten úspěšný miner, ten, který najde tenhle ten nonce pro ten konkrétní blok, pro tu konkrétní množinu transakcí, tak kromě odměny za ten vytěžený blok, to bylo takovéto 50 bitcoinů, 25 a tak dál, získá ještě dobrovolné transakční poplatky, které mu můžou dát autoři těch transakcí. Ty můžou být nulové. Ale čím větší ty transakční poplatky jsou, tím je větší motivace pro toho minera zahrnout ty konkrétní transakce do toho svého bloku. Tak, pak jsem si připravil krátké povídání o tom, co se stane, protože žijeme v decentralizovaném systému a po vygenerování bloku nastává situace, kdy řekněme, že jsme v této situaci, existuje blok 0 a blok 1 a teď někdo vygeneruje blok 2. Všichni generovali blok 2, ale někomu se to podaří, někomu se podaří najít ten nonce jako prvním. Ten rozhlásí tou peer-to-peer sítí tuto informaci mezi všechny ostatní uzly a oni řeknou, aha, tak těžit blok s indexem 2, který bude zavěšen nad blok 1, součástí dat toho bloku je i hash toho bloku pod ním. Tak to už nemá cenu těžit ten blok 2, tak budu těžit blok 3, zase si tam naskládám nějaký transakce, který už tam nemusí být ty, ani dokonce nesmí, který mezi tím byly potvrzený v tom bloku 2, a začne generovat prostě od začátku. Všichni začnou generovat od začátku. Ale žijeme v decentralizovaném světě a může se prostě stát, že ve velmi podobný časový okamžik najdou dva těžaři stejný blok, respektive blok se stejným indexem. O tom jsem si tady připravil krátké povídání, ale nevím, jestli na to vyzbude čas. Koho by zajímalo, jak ten Bitcoin tohle to řeší? Tak pokud bude čas, tak se k tomu rád vrátím. Tak teďko bych ještě něco chtěl povědět o tom, jak se vlastně vytváří ta transakce, co to vlastně je. Tak na nějaké aplikační úrovni, na které žije spokojený uživatel Bitcoinu, existuje něco, čemu se říká Bitcoinová peněženka. A to je interně v podstatě množina klíčů pro asymetrické šifrování. Konkrétně v Bitcoinu je použité DSA, respektive ECDSA. Máme takové dvě hlavní implementace nebo modely asymetrického šifrování RSA, které je postavené na faktu, že je obtížné rozkládat součinu velkých prvočísel na ty původní faktory. A potom DSA, které je postavené na integrování eliptických křivek. Tak právě to DSA používá jakožto asymetrické šifrování systém Bitcoin. Tak a teď. Bitcoiny, které jsou vytěžené při generování bloků, jsou přiděleny nějakým veřejným klíčům. To je prostě součástí toho bloku, který byl vygenerován, potvrzuje nějaký transakce, že vygeneroval některé nové bitcoiny, to je těch 50, 25 BTC a tak dále. A k ním přísluší, to si vybírá ten těžař, nějaká hodnota bitcoinové adresy, respektive ten veřejný klíč. Obyčejná transakce, tedy ne ta generující, má ještě navíc, kromě toho výstupu, ke kterému patří ten klíč, ještě navíc vstupy. A ty vstupy jsou odkazy na výstupy některých jiných už zpracovaných transakcí. Tady to můžeme vidět, jak to zhruba vypadá. Tady v bloku 1 je transakce A a B. Transakci B jsou dva vstupy, každý s nějakou konkrétní hodnotou počtu bitcoinů.
A ty vstupy odkazují na výstupy některé už existující transakce. Takže řekněme, že tato transakce by byla vygenerování 50 bitcoinů v rámci nalezení nějakého nového bloku. A ten miner, který získal tuto odměnu, bude potom chtít v nějaké jiné transakci tento výstup použít. Použije ho formou toho, že slinkuje ten vstup v té nově generované transakci s výstupem v té existující. No a ta obyčejná transakce má potom také svoje výstupy a ty vlastně patří budoucímu disponentovi s těma jednotkama. To znamená, opět je u toho nějaký veřejný klíč, který si zvolí autor té transakce a jen ten, kdo se v budoucnu prokáže druhou půlkou toho klíče, tím privátním, tak pomocí nějakého mechanismu bude moct ty bitcoiny utratit zase v nějaké jiné transakci. A jedná se o všechny bitcoiny, které jsou součástí té transakce. Tak, tady to mám zpracováno ještě na slajdu. V podstatě je to totéž, ještě navíc to ukazuje, jak se realizuje rozměnění, když nechcete utratit celých 50 bitcoinů, ale z nich třeba 49, tak zkrátka vytvoříte output, který tu zbylou jednu jednotku bude posílat zase zpátky na adresu, která je vaše. Jo, čili dělitelnost těch jednotek je neomezená. Tady vidíme transakci B vlevo dole, to je ta generující transakce, která je součástí každého nového bloku. A transakce A, C a D jsou transakce, jejichž vstupy se odkazují na výstupy některých již zpracovaných transakcí. Tak a teď jak se ověří, že ta transakce je v pořádku? Čili jak vlastně ten systém přijme informaci a uznájí, že ten uživatel byl oprávněn k tomu disponovat s tím výstupem, o kterém prohlásil, že je jeho. Ten odesílatel transakce prokazuje vlastnictví dosud nepoužitého vstupu, ten vstup musí být dosud nepoužit, jinak je prázdný, už na ně nic není. Říkal jsem, že transakci se utratí vždycky celý ten output, všechny bitcoiny, a když prostě potřebujete mít, tak si část nich vrátíte. Čili každý výstup je použitej jenom jednou, maximálně jednou. No a jak teda prokazuje vlastnictví toho privátního klíče k tomu veřejnému, kam jsme tu výstupní transakci vlastně poslali? No, máme asymetrické šifrování, takže on to může prokázat podepsáním něčeho pomocí toho soukromého klíče. A tím ostatní můžou ověřit, že je vlastníkem toho veřejného. A on taky potřebuje určit příjemce toho výstupu. Respektive vlastně jeho veřejný klíč, protože to je součástí toho výstupu. Takže on vlastně může podepsat adresu toho příjemce. A to je to něco, co je tady na tom třetím řádku. Čili odesílatel té transakce si vybere, kdo je příjemcem, a jeho veřejnou adresu podepíše tím svým privátním klíčem, čímž zároveň prokáže, že on je oprávněn manipulovat s tím výstupem té transakce, která patří k tomu vstupu, té transakce, kterou zrovna teď děláme, ověřujeme, a zároveň on podepisuje to, kam to posílá, takže když někdo bude vědět, jak vypadají ta podepsaná data, tak to prostě nemůže přesměrovat k sobě, protože je to podepsané jenom pro toho, komu měl v plánu ty bitcoiny poslat ten odesílatel. Čili ostatní prostě tu transakci mohou uznat, mohou ověřit právě ověření těch podpisů. A veřejné klíče to odesílatele ke každé transakci, respektive ke každému vstupu, může být ten klíč samozřejmě jiný. Typicky je, tak ty jsou známy, protože ty jsou součástí té transakce, té předchozí. Čili to ověření se dá udělat. Dá se udělat a nikdo ho nemůže podvrhnout. Tohle je zjednodušený model,
Ve skutečnosti je to ještě o něco komplikovanější, protože ta adresa té peněženky, to, s čím přichází do styku uživatel té aplikace, není ten veřejný klíč, ale je to jenom nějaký otisk, čili zase nějaký hash. A vzhledem k tomu, že z toho hashe nemůžeme zpátky určit ten klíč, tak ten disponent, ten, kdo generuje tu novou transakci a prokazuje svoje oprávnění používat ten výstup z té odkazované transakce, tak musí přijít i s tím klíčem, čili on se ověří, jestli ten hash sedí, a potom se ověří, jestli je majitelem toho privátního klíče. A to je v podstatě jenom detail. No a potom taky odesílatel nepodepisuje jenom tu adresu toho příjemce, ale on podepisuje ve skutečnosti celou tu transakci. Problém je, že součástí té transakce je ten podpis, takže on se nejdřív ten podpis, zkrátka nejdřív se, řekněme, nahradí nulama, pak se vygeneruje a pak se tam dodá. No a aby to nebylo tak jednoduchý, tak ve skutečnosti je to ještě mnohem sofistikovanější, protože na to ověřování se používá celý takový skriptovací jazyk, který připomíná tu Ford. A ten jazyk vyhodnocuje zásobníkový automat. A ten zásobníkový automat, kdo ví, co je zásobníkový automat? To je dobře, to musím vysvětlovat. Ten zásobníkový automat má na vstupu jak data z té transakce, z toho výstupu, který my chceme utratit v té nové transakci, tak ta data, kterými se autorizuje ten disponent. A ta data, ten, jak tady mám označeno zámek, čili ta data, která jsou uvnitř toho výstupu, to ve skutečnosti nějaký skript pro ten zásobníkový automat. A on podporuje nějaké operace typu ověř, podpis, udělej hash a tak dále a tak dále. Takže ve skutečnosti se tím dají dělat podstatně obecnější a komplexnější podmínky typu třeba disponent musí přijít s víc šifrovacíma klíčema nebo třeba nemůže ten output použít před nějakým datem. Tomu se potom říká takzvaný kontrakt s těmhle těm složitějším situacím. Kdybyste někdo měl nějaký dotaz, tak se klidně ptejte a jinak jsme se dohodli na tom s Jardou, že dotazy necháme na to, až i on skončí svoji část přednášky, aby jsme to mohli lépe adresovat na jednoho z nás. Tak pak bych se ještě krátce zmínil k anonymitě. Někdo by mohl namítat, že to není příliš anonymní, protože kompletní historie všech transakcí je decentralizovaně uložená všude. Mimochodem z toho se dá i určit v každém okamžiku, jaký je zůstatek na konkrétní bitcoinové adrese. Tu informaci o všech těch transakcích, které kdy proběhly, tu prostě ten systém musí mít, jinak jednotliví participanti toho systému nejsou schopní ověřit, jestli všichni hrajou fair. No ale nikdo neříká, že ty bitcoinové adresy, ty adresy těch peněženek, potažmo ty veřejné klíče, jsou nějak spojeny s fyzickou osobou nebo s fyzickou identitou. Vy zkrátka přijdete, pustíte si aplikaci, vygenerujete si adresu a někomu řeknete, hele, na tuhle adresu mi pošli jeden bitcoin. Ten systém to nějak zpracuje a dostane se to do toho bloku, začnou se nad ten blok s tou transakcí řadit další a další bloky, tím se to buduje jakoby víc a víc do hloubky a je stále těžší a těžší to nějak napadnout. K tomu se když tak vrátím, jestli zbyde čas na těch dvou slidech, které jsem přeskočil. A zkrátka nikde není dané, nebo nikde není evidováno, kdo vlastní jakou adresu. A ten systém to prostě neví. Jo? Ten realizuje ty transakce, které si někdo objedná, pošle do té peer-to-peer sítě. Čili zkompromitování té adresy je věcí z odpovědnosti uživatele. Když si budete kupovat nové auto za bitcoiny a z té samé peněženky jste si kupovali před týdnem heroin třeba, tak máte problém, nebo můžete. Zároveň ale ty bitcoinové adresy nemusí být recyklovány stále a stále ty též. Vy můžete pro každou transakci vygenerovat vlastní novou adresu. Záleží, jakou úroveň anonymity si přejete mít.
Nehledě k tomu, že existují další věci, jako například dá se to pouštět přes Tor, což je jakýsi virtuální internet v internetu, který funguje na vrstvě SOX, a nebo existují takzvané mixing services, což je bitcoinová služba, která funguje jako black box. Tam natlačíte svoje bitcoiny a dostanete zpátky bitcoiny někoho úplně jiného. V ideálním případě ve stejné hodnotě. Vzhledem k tomu, že to je naprosto anonymní, tak se vám prostě může stát, že nedostanete nic. Ale ty systémy tady jsou a fungují a evidentně důvěryhodnost je k ním chována. No a teďko, jaké jsou teda důsledky těch vlastností, o kterých jsme tu hovořili? Tak jednak naprosto neexistuje možnost vrácení peněz. Není to jako, že byste si koupili na eBay něco, pak vám přišlo něco jiného a PayPal vám vrátil peníze, takhle to prostě v principu není. To vlastnictví těch bitcoinů je totální, nescizitelné, prostě nelze je násilím zabavit. Pokud vás zrovna natáhnou na skřipec a neřeknou vám, ať jim dáte dešifrovací klíče od těch peněženek. Transakční poplatky jsou nejmenší možné, to souvisí s tím, že prostě ty těžební uzly si mohou konkurovat a může přijít lepší technologie, která umí počítat rychlejší hashe a spálí přitom méně elektřiny. A to se samozřejmě i odrazí na tom, jaké transakční poplatky, nejmenší transakční poplatky budou ty uzly realizující tu těžbu a potvrzování transakcí ochotny přijímat za to, že provádějí tu těžbu, zejména v nějakých pokročilejších stádiích toho bitcoinu, kdy už oni nedostávají odměnu za to generování jako takové, ale majoritní složka, tak to dneska není, ale jednou bude, majoritní složka těch jejich příjmů bude tvořena právě těmi transakčními poplatky, které jsou dobrovolné. Můžete dát transakční poplatek nula a v nejhorším se vám stane, že vám to prostě nikdo nepotvrdí, anebo po nějaký dlouhý době. Dneska, když dáte transakční poplatek nula, tak to během 10 minut prostě nebo podobné době je potvrzení. A ještě dlouho to tak bude fungovat. Od určité okamžiku je ta měna lehce deflační. Právě v nějakém okamžiku, kdy už budou ty nově vygenerované bitcoiny generované s nízkými hodnotami a zároveň se může stát, že vám občas spadne disk nebo majitel prostě umře a nikdo jiný ty dešifrovací klíče nezná. Tak tyhle bitcoiny jsou navždycky ztracený, pokud neprolomíte tu šifru samozřejmě. A už se nedají nikdy použít. Budou tam prostě v nějakých transakcích čekat jako outputy do nekonečna už. To, jaký to může mít eventuálně důsledky, jestli to je dobrý nebo špatný, o tom se vám možná zmíní Jarda. A další vlastnost fundamentální, která vyplývá z těch, teda další důsledek, který vyplývá z vlastností, Bitcoinu je, že čas do potvrzení transakce je zkrátka 10 minut, krát taková hloubka, kterou si přejete mít naskládanou na té vaší transakci, abyste tomu pořád ještě, abyste tomu už věřili, jo? Protože modifikace toho řetězce někde z půlky, ta je extrémně složitá. Protože by se muselo přegenerovat od toho okamžiku všechno, co se kdy zaúčtovalo. Jo, to by musel přijít prostě někdo, kdo má třeba nadpoloviční výpočetní výkon celé sítě, nebo něco podobného. A dnešní hashovací rychlost bitcoinové sítě je řádově vyšší, než je výpočetní výkon současných superpočítačů. No ale komu by to vadilo? No tak prostě vyrobí poptávku po nějakém odvozeném systému mikroplateb, ve kterém se bude klírovat prostě rychleji a ten provozovatel bude nést odpovědnost za to, když se náhodou stane, že se třeba vygenerují dva bloky ve stejný okamžik a ta málo potvrzená transakce jenom tím jedním blokem bude zapomenuta. To se může stát, když tak se k tomu dostaneme, to je na těch dvou slidech, které jsem musel přeskočit, protože už takhle to nestíháme. Tak potom v rychlosti prolítnu některé dodatky. Toto jsou názvy existujících aplikací, které si můžete nainstalovat zdarma a začít provozovat Bitcoin. Takhle vypadá ten Bitcoin QT. Jsou to vesměs velmi jednoduché aplikace,
Tady na pravé straně vidíte seznam posledních transakcí, vlevo vidíte balanci účtu, respektive všech adres všech peněženek, které ten Bitcoin zná. To je zakódované v jednom souboru, který si můžete zazálohovat. A potom se prostřednictvím toho dá posílat, přijímat. Má to nějaký přehled transakcí a takový telefonní seznam adres. Tak ještě v rychlosti o tom těžení. Na počátku té sítě, někdy zhruba mezi lety 2008 a 10, se těžilo na obyčejných procesorech typu Intel AMD a stačilo to. Potom začali lidi těžit na GPUčkách, protože to je platforma, která se pro takovéto dobře paralelizovatelné hrubé výpočty hodí. Těžilo se zejména na ATI kartách Radeon, které mají architekturu vliv. Very large instruction word. Ten výpočetní výkon vzrostl mnohonásobně. Dále se začalo těžit na FPGAčkách, což jsou programovatelná hradlová pole. To je nějaká, řekněme, do jisté míry regulární hardwareová struktura, která je customizovatelná co do vnitřního zapojení. A ten výkon zase stoupnul, protože už tam není žádný software, prostě není tam žádný overhead, operační systém a tak dále. A dneska je trend posouvat to ještě směrem k zákaznickým oborům, a to je vyloženě čip navržený na počítání těch hashů. A od jisté doby se zároveň ta těžba distribuuje do takzvaných půlů, kde je mnoho těžařů, respektive těžebních klientů, a ten půl rozdává tu práci těm klientům, protože kdybyste dneska chtěli generovat bloky jako jednotlivec s procesorem, tak vám to prostě bude trvat milion let. Přičem všech půlů je mnoho a mnoho z nich mají různé jakési strategie odměňování v závislosti na tom, kolik těch hashů spočítá ten váš klient. Tady mám něco o útocích a k tomu bych se dostal, pokud na to zbude na konci čas, protože to souvisí s tím, co se stane, když jeden okamžik se vygenerují dva stejné bloky. A tady je graf výpočetní síly celé té Bitcoin sítě v čase. Poukazuje na to, že osa Y je logaritmická. Takže někdy od roku 2009, řekněme od začátku roku 2009 do dneška, máme rozdíl skoro 10 dekadických řádů ve výpočetní síle té sítě. Jo, čili takový to má dneska potenciál. Tak a ta myšlenka, ta fundamentální myšlenka, byla použita i v jiných alternativních odvozených sítích, chcete-li, které buď jsou velmi podobné Bitcoinu, nenabízí v podstatě nic navíc, jenom mu konkurují, anebo řeší některé potenciální problémy Bitcoinu, nebo něco vylepšují, nebo třeba kódují jinou informaci než o tom, že to je účetní kniha, kódují informaci třeba o tom, jak překládat názvy hostnameů, něco, co dělá DNS. Jo, takový systém nabízí třeba síť Namecoin, kde jsou zakódované hostnamey pro síť Tor. Pak existuje například Litecoin, který je optimalizovaný lépe pro těžbu na těch levnějších hardwarech. Některé tyto měny se dají těžit spolu s Bitcoinem, stejnými algoritmy ve stejném čase. Tak a tady jsou nějaké zdroje a odkazy. Některé z nich se týkají obecně informací, které jsem tu zmínil. Existují různé monitory toho, kolik transakcí zrovna vzniká, jaký je hash rate současný toho systému a tak dále a tak dále, to najdete tady vlevo dole. Existují i bitcoinové burzy, tři největší z nich máte tady vpravo ve prostřed. Různé přehledy trhů a směnných kurzů oproti reálným měnám a mezi sebou a tak dále. A k tomu se když tak dostaneme v diskuzi. Takže já bych teďko předal slovo kolegovi Jardovi Brichtovi, a on by vám řekl něco o ekonomických aspektech Bitcoinu.
Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji za pozvání Students for Liberty. Díky Honzovi za super přednášku. Já jsem teda původně požádaný, abych to zvládnul sám. A jako vzděláním ekonom jsem to odmítl. A řekl, že budu potřebovat pomoc, takže jsem rád, že to on vzal za mě, protože obzvlášť na této půdě bych do toho prostě nešel. A já bych se rád zaměřil na ten, jak už se znělo, jo, teda ještě bych se asi mohl představit. Já jsem jmenuji Jaroslav Plichta, pracuji ve společnosti XT Brokers na pozici hlavního analytika. To je společnost, která se zabývá obchodováním na finančních trzích, zejména tedy s deriváty a především teda na měnovém trhu, takže ten měnový trh je mi tak trošku blízký, včetně té ekonomické teorie, takže proto jsem tomu tak nějak přičuchnul. Já bych rád mluvil o ekonomickém aspektu Bitcoinu. On zařekl ty aspekty té vnitřní struktury toho, proč to funguje, jak to funguje na nějaké bázi. A já bych chtěl vysvětlit několik věcí, zejména to, že už to skutečně funguje i v reálné ekonomice, že lidé Bitcoin začínají využívat, to docela hodně. Že i přesto, že ta technologie je velmi mladá, tak ten růstový potenciál dodnes tam je obrovský, nebo byl obrovský. A chtěl bych zmínit pár otázek o toho typu, které dost často slýchám, to znamená zejména proč je to funkční, jak je možné, že něco, co někdo naprogramuje a v podstatě nemá žádnou, řekněme, užitnou hodnotu, jestli to tak může nazvat, najednou má hodnotu $140, když to v podstatě nikdo nepotřebuje a je to jenom nějaká měna. A pak bych se chtěl zaměřit v té poslední fázi na to, jaký potenciál vůbec ten Bitcoin má do budoucna, nebo nejenom Bitcoin, ale elektronické měny jako takové, kryptoměny, nejenom pro lidi a pro firmy, kteří chtějí nějakým způsobem provozovat efektivní směnu, ale i pro společnost jako takovou, protože peníze jsou velmi důležité a pokud jsou svobodné, tak jsou funkční a mnohem funkčnější, než pokud nejsou svobodné, což je příklad například dnešních peněz. Takže co se týče Bitcoinu samotného, tohle je jeho cena. Tady už to teda není logaritmicky. Dvě důležité období, rok 2011 a rok 2013. V roce 2011 přišla na Bitcoin de facto první taková, řekněme, bublina. To jsem se taky o Bitcoinu dozvěděl, protože poprvé jsem o něm začal nějak rozumně psát na internetu. Tehdy v podstatě z $0.1 za Bitcoin vyletěl Bitcoin nějaký $30. Tam jsem ho poprvé nakoupil, pak spadl asi na 2. Pak spadl asi na 2, takže super investice. Každopádně ten propad byl způsoben tím, že někdo hacknul MTGOX, což je největší burza bitcoinová, no tehdy byla největší bitcoinová burza, někomu tam prostě hacknul účet, dostal se na ten účet, tam bylo 10 000 bitcoinů, to rychle prodal, ta cena okamžitě spadla, lidi jakoby ztratili důvěru v ten bitcoin a přestali se o ně tak zajímat, ale je zřejmé, že to nebyl problém toho protokolu, ale byl to zejména problém té burzy, která byla špatně ošetřené na ty své loginy. No a potom ten Bitcoin tak nějak fungoval na $5, na $10 a pak přišel rok 2013, začátek roku 2013 a Bitcoin de facto v dubnu vyletěl na nějakých $266 za tu jednu jednotku. To byla vlastně, řekněme, ta druhá bublina na Bitcoinu, pak jsme se propadli někam na $50-$60, pod $100. Opět byly problémy na straně burz, zamrzalo to, bylo tam hodně těch DDoS útoků a tak dále. Každopádně vidíte, že ta cena se víceméně stabilizovala, teď jsme někde na $130 a ten rozdíl je velký. Hodně lidí vytýká Bitcoinu to, že je velice volatilní. To je první taková námitka, jak může být nějaká měna funkční, když se pohybuje v řádech 100% během několika měsíců. Odpověď na tuto otázku je velice jednoduchá. Měna, která má hodnotu téměř nula a vylete na hodnotu nějakých $150 a v podstatě je velmi náchylná, rodí se, tak samozřejmě musí být volatilní. To je jednoznačně příznak toho, že ta měna je velmi mladá, že se o ní lidé dozvídají. Konec konců ta druhá bublina na těch $266 byla způsobena prostě tím, že oni o Bitcoinu začali psát i média, jako je CNBC, Bloomberg, Financial Times a tak dále. Stávalo se to docela mainstream tématem mezi IT lidmi a ekonomy a proto prostě tam stačilo přilít pár dolarů do té ekonomiky, na jednou Bitcoin vyletěl takhle vysoko. Takže tohle je zcela normální věc. Připomínám, že třeba v roce 2009 nebo 2008, když přišla ta krize finanční, tak třeba japonský jen spadl za dva měsíce o 50% a pár australským dolarem. Takže
to je taky docela volatelní měna a ten její objem je určitě mnohem větší. Tohle je tržní kapitalizace celé té Bitcoin ekonomii, takže v podstatě číslo, které dostanete, když vynásobíte všechny Bitcoiny v ekonomice jejich tržní cenou. Vidíte, že jsme se opět z nuly dostali až čekám v podstatě na 2,5 miliardy amerických dolarů. Pak jsme spadli někam na 1,6 miliardy, to je dnešní hodnota Bitcoinu v ekonomice 1,6 miliardy dolarů. Asi nejdůležitější hlavně tady tenhle, který zachycuje celkový počet transakcí v rámci toho blockchainu za 24 hodin. A opět ten graf dokazuje, že prostě ta popularita Bitcoinu narůstá. Dnes v tom blockchainu proběhne během jednoho dne nějakých, řekněme, 40 až 70 tisíc transakcí. Před pár lety to bylo pár stovek v podstatě transakcí za den, takže i zde je vidět, že zájem o tuto měnu docela narůstá. Bitcoin je open source, v podstatě každý ten kód může číst, každý ten protokol může číst, každý na jeho základě může nějakým způsobem stavit, což vede k tomu, že je to asi jeden z nejdokonalejších momentálně obrazů volného, totálně neregulovaného a svobodného trhu, jelikož nikdo ten trh neřídí. A to vede k tomu, že vzniká strašně moc startupů, strašně moc projektů, které se na tento protokol začínají navalovat a začínají nabízet nějaké nové služby. Připomínám, že opravdu ve velkém se ten zájem o Bitcoin rozjel teprve před pár měsíci, když tehdy vletěl na těch 266 dolarů. Každopádně už dnes máme za sebou několik velkých milníků. Těch prvních pět stránek jsou největší webové stránky, které momentálně používají Bitcoin jako platby. Samozřejmě WordPress, 22. nejnavštěvovanější stránka na světě, Pirate Bay, Reddit a tak dále. Wikileaks přijímá nějaké platby, tuším, v Bitcoinech, a ty jsem nedávno byl na Dropboxu a tam mají tak vždycky takovou anketu. A ptají se těch lidí, co používají Dropbox, co by si přáli nejvíc, aby pro ně udělali, a na prvním místě je platba v Bitcoinech. Jo? Takže lidé chtějí po Dropboxu, aby jim umožnil platit za to místo v Bitcoinech, a takhle to prostě jede dál. Je to internetová měna. A je logické, že to první pole, kde se začne prosazovat internet, a je mezi těmi lidmi, kteří prostě k této technologii mají docela blízko. Přestože je ten protokol relativně mladý, tak už má své kultovní firmy, například BitPay nebo Coinbase, ty jsou společnosti, které prodejcům čehokoliv, rohlíků, prostě piva, čehokoliv, umožňují akceptovat bitcoiny, a v rámci té aplikace, kterou nabízí, tak ty bitcoiny automaticky přeměňovat dolary. To znamená, že já dnes můžu přijímat Bitcoin za cokoliv a nevystavuju se kurzovému riziku, jelikož když chci, tak mi ta aplikace od těch BitPay a Coinbase hnedka ty Bitcoiny překonvertuje na dolary, což je velmi momentálně používaná služba, protože ne všichni prodejci ty Bitcoiny chtějí držet, obzvlášť když jsou tak volatelní, jak momentálně jsou. Vznikají další projekty, momentálně v Kypru právě teď vzniká první bitcoinová banka na světě, která se jmenuje Neobi. Kypr mimochodem je super, nejlepší místo na světě, kde můžete založit bitcoinovou banku, protože určitě víte, co se tam stalo před pár měsíci, kdy ty banky se dostaly tamní do problému. Tamní vláda rozhodla o takovémto novém konceptu, který se začíná používat, ten takzvaný bail-in, což de facto znamená, že pokud ty banky mají problém, tak platí ti věřitelé, teda respektive platí ti, co mají depozita. To znamená, najednou Kypřané přišli o 80% svých prostředků, a dodnes si nemůžou vybírat bankomatu více než nějakých 300 euro týdně, tuším. Takže naprosto šílená věc. Teď tam nastupuje tato banka, která chce v podstatě těm lidem zpřístupnit mezinárodní platby v rámci Bitcoinu, bude akceptovat Bitcoiny. Vy víte, že tam ty Bitcoiny jsou na tom účtu té banky, protože jsou vedeny v blockchainu. Takže to není jak v případě ostatních bank, kde ty peníze prostě nejsou. Když jsme všichni přišli do banky si vybrat naše peníze, tak ta banka zkrachuje. V případě této banky to nehrozí, jelikož všichni ví, že ty peníze jsou v rámci blockchainu vedené, takže to je extrémně transparentní. A tak dále, mohl bych pokračovat. Tohle je třeba Bitcoin bankomat, který od 1. listopadu bude distribuován ve Spojených státech a v Kanadě. Můžete do něj dát třeba 20 dolarů. Tam mám jeden QR kód, ten si ufotíte a těch 20 dolarů se vám převede do Bitcoinu, do vašeho telefonu. Ty aplikace vůbec fungují. Stejně to funguje naopak. Naskenujete tam, pošlete tam Bitcoin a vytáhnete svůj nějaký cash. A tak dále, a tak dále. Těch projektů je celá řada, o tom bych mohl mluvit velmi dlouhou dobu, ale ještě bych rád ukázal, je to takovou zajímavost. Abyste si dovedli představit, jak je ta ekonomika živá, jak funguje, tak tohle je celá moje oblíbená stránka. Což je pěkný.
každá ta bublinka představuje jednu transakci v rámci blockchainu. Je to live, jo? Tohle je live, co se teď děje. Jo? Čím je ta bublinka větší, tím víc bitcoinů je posláno a ten tón je hlubší. Čím je tohle, jo? Jo? Tak se podíváme, kolik poslal někdo. Jo? To bylo hodně peněz. No? To se povedlo, to se neříkne. No, ale to si za chvíličku, až to bude. Takže tohle se dnes děje, tohle lidi platí bitcoin. Wow. To je nějaký hra. To je hodně peněz. Tohle se děje, to je live. Lidi, kdybych já poslal ze svého telefonu bitcoiny tady třeba Honzovi, tak tam bude ukázány prostě ta platba, jo? Takže to žije, je to opravdu živé, lidi to používají. A kdybyste se na to podívali třeba před 5 měsíci nebo před 4 měsíci, tak by to zdaleka nebylo takhle aktivní, jak je to dnes. Zhruba každou vteřinu v rámci toho protokolu proběhne jedna transakce. Každou vteřinu jedna transakce. To je nic v porovnání s tím, co se třeba dnes děje, nebo co zpracovává Visa, co zpracovává Mastercard, které každou vteřinu jsou schopny zprocesovat a procesují nějakých 6 až 8 tisíc transakcí. Každou vteřinu. 8 tisíc transakcí Bitcoin má jednu, takže ten potenciál je extrémně vysoký a zatím Bitcoin de facto je nic. Přesto ale už dnes funguje. Takže tolik té síti skutečně funkční, není to jenom něco, co si vymyslel někdo a jak se s tím hraje, prostě dnes už Bitcoin má hodnotu a je docela hodně používaný. Každopádně, proč se něco, co Satoshi Nakamoto, nějaký neznámý člověk, který nikdy to neviděl, ale už taky asi nikdo to uvidí, a co mělo hodnotu nula, jak je možné, že se z toho stala měna, která má dnes hodnotu $140? Tohle je dost častá otázka, lidi jsou hodně skeptičtí, nechápou vůbec, proč by ten Bitcoin měl být dobrý, proč bych já si ho měl nakoupit, protože přece to nemá žádnou užitnou hodnotu, jo? Za to si můžu nějak, a na papír si můžu nějak sáhnout prostě, ale ten Bitcoin, to je jenom nějaká virtuální realita prostě, proč bychom tomu měli věřit? Já na to vždycky rád odpovídám tím způsobem, že upozorním na to, aby se lidi uvědomili, jakým způsobem třeba vůbec vznikly peníze, proč jsou tady peníze, jakou roli plní a proč některé komodity byly vybrány jako ty, které sloužily historicky velmi dobře jako peníze. Když se zamyslíte na tím, proč vznikly peníze, tak je to velmi jednoduché. Peníze vznikly z toho důvodu, že lidi potřebovali si usnadnit směnu. Pokud neexistovaly peníze, tak ho museli platit barterově, to znamená, vyměnili krávu za prase a prase za to, a teďka to prase nešlo rozpůlit, protože by umřelo a tak dále. Strašně složité samozřejmě, a proto je naprosto logické, a trh si to žádá, že se začaly selektovat nějaké komodity, které byly vhodné, nejenom z toho, řekněme, užitného hlediska, že jsme věděli, že s nimi můžeme něco udělat nebo je můžeme nějak spotřebovat, ale že jsme věděli, že můžeme také docela dobře směnit za to, co chceme. Samozřejmě postupem času ty komodity, když to byly nějaké mušle, nějaké koření, čaje, já nevím co všechno, tak se vyselektovaly na kovy, měď, bronz, stříbro a zlato samozřejmě. A ty se staly těmi komoditami, které nebyly poptávány z toho důvodu, že měly nějakou užitnou hodnotu pro ty lidi, oni samozřejmě nějakou měli. Ale primárně poptávka po těchto komoditách byla ta peněžní, ta směna. To znamená, já poptávám zlato, protože se nechci vyrobit nějaký řetízek, protože ho chci držet a pak ho někdy směnit. Ty komodity, které se vyselektovaly tím trhem, tak měly 4 základní vlastnosti, nebo ty nejlepší komodity, jako je zlato a stříbro. A to je, že byly snadno dělitelné, byly snadno přenositelné, byly trvanlivé a byly vzácné. Snadno dělitelné, zlato samozřejmě je, můžete si udělat gramový plíšek, není problém. Snadno přenositelné na nízkých objemech, zlato je relativně snadno přenositelné. Trvanlivé je v podstatě nekonečně, protože zlato vzniklo nějak s výbuchem supernovy, pokud se nepletu, takže tady bude ještě velmi dlouhou dobu. A vzácné samozřejmě je, protože veškeré zlato na téhleté planetě, kdybyste dali hromady, tak je to kvádr o velikosti 23,5 metru, strašně málo. Jo. To je jak plavecký bazén. To je všechno zlato na tom světě, které se kdy vytěžilo. Takže zlato tyhle vlastnosti mělo a proto si je lidi vybrali jako prostředek směny. Ještě předtím, než se stalo těmi penězi, tak mělo ale nějakou tu užitnou hodnotu, nějakou, kterou lidé v něm spatřovali. Ne protože
je chtěli zmiňovat, ale protože se jim prostě líbilo, ať už to byl nějaký pračlověk, který našel nějaký zlatý plíšek nebo nějakou rudu, ale asi do kapsy, protože prostě se to hezky lesklo, ale mělo nějakou hodnotu předtím, než se stalo penězi. Úplně stejně to s Bitcoinem, i když ta revoluce, nebo ta evoluce teda, probíhala u zlata několik tisíc let, tak u Bitcoinu probíhala v podstatě několik málo let. Bitcoin taky, než se stal měnou, tak měl nějakou, řekněme, užitnou hodnotu, jestli to tak můžu nazvat. No a to mělo pro lidi, jako jste vy třeba, pro ty IT geeky a pro různé programátory a hackery, kterým se prostě ten protokol líbil, kteří v něm viděli velký potenciál, kteří si nějaké Bitcoiny natěžili a chtěli to třeba hacknout, chtěli se tím nějakým způsobem zabývat, chtěli na tom postavit nějaký další software a tak dále a tak dále. On měl také hodnotu, která nebyla peněžný, směna, ale měla prostě nějakou něco, co se líbilo určité skupině lidí na Bitcoinu a proto jej poptávali. Bitcoin byl velmi snadno vytěžitelný samozřejmě, jak říkal, on zatěžil se na CPU, takže v podstatě dokoliv ho mohl těžit, ale v momentě, kdy se do té ekonomiky dostalo více a více lidí, kdy ten proces těžby byl složitější, už jste museli používat GPU a tak dále, tak už nebylo tak jednoduché si vytěžit a v momentě, kdy jste chtěli ty Bitcoiny od někoho dostat, nechtěli jste to natěžit, tak jste si prostě museli koupit, protože vám je zadarmo jí to nedá. A v ten moment se začala vytvářet cena, která ze začátku velice nízká, ale tím, jak se zájem o tuhletu měnu zvětšuje, no tak samozřejmě narůstá a důsledkem je toho, že dnes máme Bitcoin zase 40 dolarů. Takže stejný proces, jaký probíhal se zlatem, turbocharge probíhal také s Bitcoinem a během 5 let prostě díky technologiím a díky tomu, jak se rychle šíří informace, Bitcoin můžeme považovat za něco, co je v raném stádiu, ve velmi raném stádiu měny. Proč by měl ale Bitcoin někdy v budoucnosti nahradit ty měny, které tady máme dnes a které se může zdát na první pohled, že docela dobře fungují, to znamená ty papírové měny, které jsou dnes legal tender, to znamená, jsou to ty státní státovky nebo ty státní měny. Odpověď na tuto otázku je úplně stejná jako v případě toho, proč zlato nahradilo barter. Opět, ekonomický motiv jsou transakční náklady, to je to, co nás zajímá. Bitcoin má stejnou výhodu nad papírem, jako měl papír třeba nad zlatem. Když se zamyslíte nad tím, proč vůbec vznikly papírové peníze, proč nahradil papír zlato, nebo měď, nebo stříbro. A ten důvod opět byly transakční náklady. Bylo docela složité nějaké velké platby klírovat přes nějaký pytel prostě věcí, které někam přinesu. A bylo mnohem jednodušší vymyslet papírové bankovky a říct, že tady dám papírovou bankovku, což je v podstatě poukázka na to, že někde v nějaké bance je uzavřeno v sejfu 150 kg zlata a když tam přijdeš, prokáže se tohleto bankovkou, tak ty 150 kg zlata dostaneš. To strašným způsobem samozřejmě ulehčí směnu, sníží to transakční náklady a to je ta komparativní výhoda papíru, proč vlastně papír začal tržně nahrazovat zlato. Okrem tohle je třeba první papírová bankovka někde z Číny, říkal jsem mu Yao Zi, to někdy kolem 7. století, to všechno našel do poštu, je zdokumentována. A úplně ze stejného důvodu by měl v budoucnu, pokud bude fungovat ten protokol správně a pokud nebude neprůstřelný nadále, nahrazovat Bitcoin také papír. Prakticky se to dá vysvětlit na jednoduchém příkladu. Vemte si dnešní převod peněz. Jo? Dnes, když chcete poslat někam peníze, tak vás to něco stojí, pokud pošlu peníze třeba z komerčky do komerčky, tak to stojí, já nevím, třeba 2 koruny. Trvá to relativně rychle, pokud je to v rámci banky, ale pokud to pošlu třeba v sobotu, tak to přijde až v pondělí, takže to už je docela problém. Každopádně, pokud bych třeba chtěl poslat peníze, já nevím, z komerčky do české, tak už to trvá třeba den. No a pokud bych chtěl poslat peníze z mojí banky někam do zahraničí, tak to může trvat třeba 3 dny. Může to stát v řádech několika set korun. A pak máme ještě jeden zvláštní případ převodu měn, který je docela využívaný, když tady v Česku až tak měl, ve světě ano. A to jsou tzv. Zprostředkované platby, což jsou takové třeba Western Union, jestli znáte, a tyhle ty firmy, které to umožňují, což v podstatě znamená, a využívají to hlavně lidi, kteří třeba pracují v Americe a posílají peníze někam do Indie nebo do Afriky svoji rodině, kdy prostě přijdou na nějakou pobočku Western Union, tam dají třeba 1000 dolarů, napíšou, že to chtějí někde třeba v Somálsku, aby si to vybral někdo s nějakým jménem, ten tam přijde do té pobočky, vybere si to a má ty peníze. Pro představu, abyste měli zhruba, abyste měli trošku v obraze, tak každý rok jenom v těchto transakcích přes Western Union proběhne nějakých 508 miliard dolarů. Každý rok 508 miliard dolarů.
Průměrný poplatek v této transakci je 8,85%. Já tady mám takovou tabulku přímo ze stránek Western Union, jo, kdy máte třeba, pokud byste chtěli poslat 13 dolarů nebo 0 až 50 dolarů, tak zaplatíte 13 dolarů poplatek. To znamená, pokud pošlu 12 dolarů, tak to stojí 13 dolarů. Pokud bych poslal 2000 dolarů, stejně to 100 dolarů. To jsou obrovské procenta, to je 5% při těch nejvyšších částkách. Vemte si, že někdo, kdo vydělává v Americe, prostě má nějaký nízký příjem, chce pomáhat své rodině někde v Africe nebo někde prostě v nějaké chudé zemi, tak musí platit 5 nebo 8%, možná i více, za ten převod, jenom aby se ty peníze dostaly k jeho rodině. Tohle to Bitcoin ruší, to je obrovská, obrovská komparativní výhoda a to je věc, kde je prostor, obrovský prostor tržní, který tato technologie může do budoucna začít vyplňovat a už v podstatě také vyplňuje. Jenom pro představu, kdybychom to počítali, tak jenom kdyby Bitcoin byl používán v rámci těch zprostředkovaných plateb, tak ušetří každý rok nějakých 45 miliard dolarů plus úspory spojené s provozem těch firem, které se zabývají těmhle službama. 45 miliard dolarů je obrovské číslo a nemůže, tak jak víme, jak funguje trh, ta úspora tam být dlouho. Prostě už dnes vznikají firmy, které se začínají zabývat tím, že prostě staví systémy, díky kterým bude možné využívat Bitcoin v rámci těchto plateb a Western Union bude mít velký problém a ty firmy budou schopny lidem ušetřit nějakých 45 miliard dolarů. Takže tady máme ekonomický motiv k tomu, aby tato technologie začala postupně nahrazovat některé služby, které jsou v porovnání s Bitcoinem řádově méně efektivní než tady tento protokol. A potom samozřejmě už máme ten efekt sněhové koule. Pokud se bude Bitcoin používat v rámci třeba těchto plateb, proč by se nemohlo používat v rámci těch zahraničních plateb, které nás stojí několik stovek a čekáme několik dnů. Bitcoin to udělá zadarmo a bude to trvat pár minut, tak proč by nemohli v tomhle prostoru začít nějakým způsobem do budoucna fungovat? A pokud bude i v tomto, proč by nemohlo v rámci vnitrostátních plateb začít fungovat? A to už je ten efekt sněhové koule, čím více firm, čím více lidí využívá nějakou měnu, tím větší poptávka po této měně je i z ostatních sektorů. Takže je tady zcela zjevný ekonomický motiv k tomu, aby tyto technologie do budoucna byly využívány a zatím to, co pozorujeme v těch posledních pár letech, nasvědčuje skutečně tomu, že jsou v těchto oborech využívány. Tohle je graf právě těch prostředkovaných plateb. Vidíte, že nejvíc otéká ze Spojených států do Mexika, do Indie. Do Mexika, do Indie, do Číny a tak dále, takže ten prostor tam rozhodně je. Každopádně pořád je to něco, co je, řekněme, hezké, je to věc, která nám může pomoci snížit transakční náklady, je to věc, která, pokud tady ten protokol bude fungovat, tak vypadá docela zajímavě. A já se domnívám, že je tam ještě jeden rozměr, který je možná, řekněme, celospolečenský a který má dalekosáhlý přesah, si možná ještě řada lidí neuvědomuje. Bitcoin je totiž naprosto speciální a naprosto unikátní typ měny, se kterým v podstatě ekonomická teorie, ekonomové, ti, kteří se zabývali měnami, nikdy až tak moc nepočítali. Bitcoin je totiž, má vlastnosti, které nemají žádné z těch dvou měn, které známe, to znamená komoditní a ty papírové, ty státní měny. Bitcoin je naprosto decentralizovaný, jak už tady zaznělo. A Bitcoin je nejenom měna, ale je to také sdílený, decentralizovaný platební systém. Pokud jde o tu první zvláštnost, naprostá decentralizace, historicky víme, že máme velký problém s měnami z toho důvodu, že je velmi snadné je nějakým způsobem uzurpovat a měnit jejich kupní sílu podle toho, jak se třeba některým politikům chce, anebo jak se chce některým institucím, zejména tedy finančním, které rovněž jsou schopny velmi výrazným způsobem zasahovat do toho, jakým způsobem se ta měna chová, jaká je nabídka v ekonomice a tak dále. Tohle s Bitcoinem nedojde. Prostě pokud by teoreticky Bitcoin skutečně byl akceptován na nějaké širší bázi, tak žádný politik, žádná banka centrální nebo komerční, žádné instituce, žádné firmy nejsou schopny ten protokol vypnout. Nejsou schopni zvýšit peněžní nabídku z 21 milionů třeba na 50 milionů, to prostě nejde. Nebo zatím nevíme, nikdo neví, jak by to mohli udělat. Samozřejmě nikdy neříkej nikdy, ale z toho, co dnes víme, z toho, co jsme tady slyšeli,
z toho, jaké jsou možnosti, pokud by teda někdo úplně nevypnul elektrinu nebo nevypnul LED na celém světě, tak pak si něco takového momentálně nedokáže představit, což je velké plus, protože samozřejmě inflace a znehodnocování měn bylo historicky používáno k neúplně pěkným věcem, jako je třeba první a druhá světová válka. Inflace, zadlužování, znehodnocování měn byly v podstatě využívány v těch posledních desetiletích jako jeden z hlavních zdrojů financování toho welfare státu, těch sociálních modelů, které nešlo financovat zdraní, a taky politici financovali zadlužování, což následky toho ještě teprve začínáme nést, a to teprve přijde všechno ještě za pár let, takže to praskne. A to by Bitcoin zamezl, protože kdyby Bitcoin existoval v 19. nebo 20. století, tak by asi nemohla být podnistová válka, protože by prostě nebylo možné ufinancovat. Nebylo by možné i ufinancovat z výběru daní. Konec konců právě první světová válka stála za tím, že většina evropských států opustila zlatý standard, protože už nebyla schopna vázat svoji měnu na zlato. No a musela prostě od tohle standardu opustit, protože potřebovali ty své měny znehodnocovat dál. Takže tady je obrovský potenciál, řekněme nějaký celospolečenský, který třeba jednou bude možno realizovat. Ta druhá výhoda, to, že je to měna a také sdílený platební systém, to je taky docela zajímavá, protože vemte si, že v situaci, kdy není zapotřebí bank k tomu, aby klírovali naše platby, a není zapotřebí bank k tomu, aby vykonávali platební styk, tak v podstatě není zapotřebí bank. Respektive, není potřeba, aby některé instituce obhospodařovaly naše depozita. Protože my si můžeme obhospodařovat sami. My víme, kde jsou uložená blockchainu, my víme, kolik jich tam je, my víme, že tam jsou, vždycky to můžeme zkontrolovat a nepotřebujeme nějakou instituci, aby za nás posílala peníze z místa A do místa B, když to můžeme udělat v obyváku během dvou minut. V momentě, kdy banky přijdou o depozita, tak mají velký problém, protože nemůžou uvěrovat. A najednou se dostáváme do situace, kdy samozřejmě úvěry jsou zapotřebí, úvěry budou fungovat, nebo fungovaly by nadále, ale najednou už nemusí být jenom pár velkých institucí těch obrovských korporátních bank, které dnes de facto obhospodařují 80% celého finančního systému, ale najednou může spravovat Bitcoin v podstatě každý a půjčovat v podstatě také. Vzniká nám velmi konkurenční systém, velmi efektivní systém, ve kterém když jedna banka zkrachuje, která uvěruje, tak se v podstatě nic neděje, protože její místo může zaplnit jiná a tak dále. Dnes, kdyby zkrachovala jedna banka, tak s ní padne celý systém. Takže ty potenciály z hlediska nějakého celospolečenského jsou tady samozřejmě velké, ale já bych nerad tady predikoval, protože to poslední, co by ekonomové měli dělat, asi predikovat jen tak jakože s ním třeba. A přesto ty možnosti tady jsou a já se přiznám tomu, že mě třeba Bitcoin dnes připomíná něco, co byl internet v 90. letech, kdy v 90. letech se vědělo o internetu, že je to skvělá technologie, že má velký potenciál, ale ještě pořád nebyla tak nějak jakoby využívaná, pořád se tady něco čekalo. A pak přišel Hotmail, přišly mailové služby, najednou se to rozjelo, internet změnil nám všem život, usadil nám životy, díky němu jsme všichni mnohem produktivnější. Třeba se něčeho takového dočkáme právě u Bitcoinu. A když jde o Bitcoinu, ale jsme. A když jde o Bitcoinu, tak třeba o nějaké jiné kryptoměny, to je v podstatě úplně jedno, protože pokud by přišla nějaká ještě lepší měna, tak by to konečně působky bylo pro nás všechny, tak je velká výhoda. Takže ode mě všechno, děkuju za pozornost a více asi v těch Q&A. Díky. Tak děkujeme tady za přednášky a vlastně teďko teda několik bodů, jednak bych taky rád poděkoval Fakultě informačních technologií a obzvlášť tedy panu děkanovi, panu Prdíkovi za poskytnutí této místnosti na tady dvě přednášky, takže děkuju. Teďko vlastně jedna, která bude místo pro otázky na dva přednášející a poté se přesuneme vlastně, nebo ty z vás, kteří mají zájem, tak můžou jít se mnou se studentama z Za svobodu a taky s přednášejícíma do Café Traverze, kde vlastně se bude odehrávat taková afterparty tady té přednášce, takže takhle. A ještě předtím vlastně tady budeme chvíli Students for Liberty s tím, že vám teda můžeme dát nějaké ty knihy, pokud máte zájem, nebo si můžete zapsat tady na naším slete. Takže takhle. Ještě poslední věc, bych rád taky poděkoval
našemu partnerovi Econtech, což je ekonomický časopis, ve kterém je mimo jiné taky v tomto čísle vlastně článek o bitcoinech. Takže pokud se chcete dozvědět něco víc o bitcoinech, tak bych určitě doporučil tady ten časopis. A taky pokud chcete ještě něco zjistit nebo se dozvědět o svobodě, tak taky můžete nahlídnout na stránku Mises.cz, to jsou asi taky naši partneři. Takže takhle a teď bych teda předal slovo komukoliv, kdo má zájem o první otázku. Děkuju. Bude to pořád fungovat, až se všichni nebudou, že to možná bych čekal, že se stane to. Je to všechno, asi dokonujeme jednomu člověku. Myslíte, jestli bude fungovat ten protokol jako takový? No jo, no, ne ten protokol, ale ten trh. No, tak ten trh, respektive ty motivy budou stále stejné, jo? Z hlediska těch těžařů, kteří už nebudou motivováni teda tím, že už nebudou mít co těžit, ale budou motivováni tím, že budou nějaké transakční náklady. Takže stále bude existovat nějaká motivace k tomu, aby někdo to blockchain spravoval, protože oni budou mít příjem z těch transakčních nákladů. Dnes je hlavní zdroj těch příjmů těžba nových bitcoinů, ale budoucnu to budou transakční náklady. A už se předpokládá, že za těch x desítek let ta síť bude dostatečně robustní na to, aby ty transakční náklady byly dostatečně motivující. Takže zatím nic nenasvědčuje tomu, že by to do budoucna fungovat nemělo. Ta dynamika růstu je zatím velká, samozřejmě nevíme, jestli třeba za 10 let se všichni dobrovolně nevrátí k fiat papírovým měnám, protože si přijde třeba lepší, ale zatím z toho, co víme, tak ten drive je docela dobrý a není důvod domnívat se, že by mělo z nějakého důvodu klesnout zájem o ně, jo? Spíše naopak bych řekl. Jo, ale to je budoucnost, to samozřejmě nevím. Já jsem se chtěl zeptat, ta transakce není validní, dokud vlastně není vygenerovaný nějaký ten blockchain nad tím. A v současné době se ten blockchain generuje, když člověk nedá žádný poplatek za tu transakci nebo nenabídne, protože dostávají se peníze za to, nebo ty bitcoiny za to generování. Ale až to bude vytěžený, ty bitcoiny, tak pokud nějaký člověk nenabídne poplatek, anebo nabídne hodně malý poplatek, tak ta transakce by vlastně mohla být nezvalidovaná strašně dlouho. A dokud není nezvalidovaná, tak jako já ji můžu vzít zpátky, nebo se to může nějak... A potom pokud by ta transakce třeba takhle vysela měsíc nebo tak, tak by to mohlo být strašně, strašně nevýhodný, si myslím. Jo, tak to je určitě otázka spíš na mě. Já vás jenom trochu opravím, ta transakce je pořád validní v tom smyslu, že je správně sestavena datově. Jo? Ta situace, kdy ještě pořád není zahrnutá v nějakém bloku, a tudíž ani blockchainu, tomu se říká, že není potvrzena. Jo? Máte pravdu v tom, že poté, co se vytěží, nebo poté, co jakoby dojdou ty bitcoiny, které se generují jakožto nový bitcoiny právě tím tou těžbou nebo tím potvrzováním, zkrátka generováním bloků, tak potom bude jakoby jediná motivace těch těžařů k tomu tuhle činnost provozovat získávání těch transakčních poplatků. A pokud prostě budou ty transakční poplatky nabízené nižší, než jaká bude ochota těch těžařů zahrnovat je do svých bloků, tak to zkrátka nebudou dělat. Potom ta transakce může tam viset nebo volně dlouhou dobu, ale vy nemůžete stáhnout, protože už oni ví všechny uzly a kdo ví, třeba za nějakou dobu, která může být libovolně dlouhá, to někdo bude chtít zařadit, protože přišel s hardwarem, který je efektivnější než ten, který byl v té době. Ale v tom případě o tom, jak se mluvilo o těch poplatcích, že třeba teďka Western Union má nějaký ty procenta, tak teoreticky to potom může dospět do fáze, že ty poplatky můžou vlastně ještě daleko větší, aby se ta transakce nějak zvalidovala v dobrým čase. Takhle to nebude, protože tady v tom je obrovský prostor pro konkurenci. No, daleko větší než u nějakých projektů typu Western Union. Tady prostě vy můžete klidně přijít, když se vám bude zdát, že transakční poplatky, které minimální transakční poplatky, které jsou ochotné současné uzly potvrzovat transakce, jsou příliš vysoké, tak si uděláte svůj vlastní těžební pool třeba a budete je vybírat menší. Pokud se to vyplatí z hlediska ceny elektřiny třeba.
A to je, pod tenhle ten strop se jakoby jít nedá, protože ta banka taky tam vedou dráty s proudem třeba a tak dále. A ještě poslední věc, je nějaký rok, kdy je očekávané vytěžení těch bitcoinů? Já si myslím, že je nějaký rok, jak říká Jarda, je to někdy okolo roku 2130-40, ale to je spíš něco takového, že ono to má nějakou kvantizační chybu, že jo, ten, ta konvergující křivka, a prostě někdy se to z posledního bitu se stane nula a ten okamžik už prostě nebude co generovat. Kdybychom měli dokonale spojitý, nebo možnost spojitýho kódování těch čísel, tak by to konvergovalo pořád do nekonečna. Ale nějaký implementační detail mám pocit, že tam je, který zapříčiní to, že skutečné nuly se to dotkne někdy kolem toho roku 2100 něco. Čili to už nás nemusí moc trápit. Děkuju. Je tady nějaký prostor pro upgrade třeba tý hashovací funkce, protože třeba v roce 2140 to SHH už asi nebyl úplně přesloužit. Tohle detailně nevím, ale obecně je to navržený tak, aby to bylo možné dopředně kompatibilně upgradeovat. Nevím, jestli zrovna tenhle detail. Ale to vůbec ničemu nevadí, protože i kdyby to nešlo a ukazovalo se to, v nějakém okamžiku se to ukázalo jako neřešitelný nebo nepřekročitelný problém, tak prostě přijdete třeba vy, uděláte něco coin, co tady ještě nebylo na tom slajdu, no a řeknete, my se budeme lišit jenom v tomhle detailu. A lidi začnou používat ten váš systém, protože opravuje chybu, která jim velmi vadí. To je právě jedna z velkých výhod toho, že to je decentralizovaný. Tak v tom systému, který navrhnul Satoshi, je to prostě napevno zadrátovaný na 21 milionů. Pochopitelně, když si uděláte, jak jsem říkal, odvozený systém, ale to už potom nebude Bitcoin, i kdybyste tomu tak říkal, tak to bude něco jiného, tak tam může být objem jakýkoliv. Třeba Litecoin nebo ty jiný něco coiny mají ty objemy stanovený jinak. Ale ještě bych tomu podotknul, že není důvod se domnívat, proč, nebo myslím si, že není žádný objektivní důvod k tomu domnívat se, proč nějaké množství peněz v ekonomice by bylo nebo mělo být lepší než jakýkoliv jiný. Jo, je úplně jedno, jestli když dostávám 10 000 plat a rohlík stojí korunu, nebo 100 000 plat a rohlík stojí 10 korun, čili tu reálnou hodnotu, kterou ten Bitcoin získá, je samozřejmě, bude ovlivněná tím, kolik těch jednotek maximum bude v tom systému existovat, ale je to relativně jedno. Fundamentálnější je spíš ta otázka toho, do jaký míry je to dělitelný. A to je to, co jsem říkal, Bitcoinů bude maximum 21 milionů a každý z nich je ještě dělitelný na 8 dekadických řádů. To je právě příprava na to, že reálná hodnota bude natolik stoupat, že nominální hodnoty cen, kterým se bude při běžném používání toho systému platit, budou pořád klesat a klesat. Já mám ještě otázku, vrátím se k těm poplatkům. Představme si teda situaci, že téměř všechny bloky jsou vytěžené. A asi to vychází z toho, že jsem úplně nepochopil, kdo přesně podepisuje transakce. Protože já vytěžím peníze z nějakého poolu, což je v nějakém bloku určitým, a v tu chvíli já musím posílat transakci přes správce toho bloku, ve který jsem peníze vytěžil. Takže on si může dát iniciální odesílací poplatek, třeba 50%, a já nemám šanci to obejít. Těžíte-li bitcoiny v půlu, pak se na vás vztahují pravidla přidělování bitcoinů těm, kdo těží, taková, která stanovil ten majitel toho půlu. Pokud se vám to nelíbí, tak buď jděte těžit někam jinam, nebo si založte vlastní půl,
který bude mít ta pravidla nastavená jinak. To je zase to kouzlo té decentralizace. A ještě... Mimochodem, ještě teda k tomu dodám, že když jsem tohle sledoval někdy před 2 roky zhruba, tak bylo vidět na těch půlech, jak si konkurují tím například procentem, které nebylo odvedeno těm těžařům a zůstávali v tom půlu, nebo různými strategiemi přidělování těch vytěžených bitcoinů těm těžařům, jak si konkurují v tom, aby jich přitáhli co nejvíc k sobě. Čili určitě není možné, aby teď někdo založil půl, řekl 50% z toho, co se tady vytěží, já si nechám v kapse, to by mu tam prostě nikdo nechodil. A když teda si založím peníženku čerstvě a chci, aby mi někdo do ní poslal první peníze, tak já si vyberu, ve kterém půlu si chci založit tu peněženku a tam mi potom někdo něco pošle? Nebo jak to funguje? Ne, tohle s půlama ani s těžbou prakticky nijak nesouvisí. Tím založením peněženky se myslí vlastně jenom vygenerování těch klíčů a té adresy, to je hash veřejného klíče, kterou potom lze použít jako adresu toho, nebo identifikaci toho adresáta v té transakci. Čili to s půlama ani s těžením. Já už se ještě skončím. Máte adresu. Vy máte adresu. Ani nic neposílejte, prosím. Takže erovaný na straně serveru. Tak to vlastně neznám. Přesně tak to. Když vypnu internet, tak si budu moct stejně vygenerovat tu adresu a budu to vygenerovat já. A tohle je tady ten privátní klíč, ten vpravo. A to je ten další a ten neříkejte nikomu a ten soukromý nebo ten public key je ten kratší a ten posledně můžete dát komukoliv, řekněte tomu na tenhle ten klíč, my pošli 5 bitcoinů, to máme tam pošle, a když máte ten private key, který to podepisujete, tak v podstatě můžete ty peníze utratit a to je celá ta strana. Tak dobrý den, já teďka popíšu takovou situaci. Jdu si koupit auto a ten prodejce mi řekne, no jasně, tak jako tady pošlete nějaké bitcoiny, tak já pošlu. A on mi řekne, no jo, ale já vám to auto dám, až mi jako potvrdíte, až bude ta transakce potvrzená, že? A to se nemusí stát, protože to není garantovaný, za jak dlouho se to stane, nebo jestli se to vůbec stane. No, takže teď budu čekat 10 let, nemám ani auto, nemám ani peníze, že jo? A teď přijde za ním za 10 let, hele, už to mám potvrzený, dej mi teď tu Felici. Jak to bez toho šetřit, nebo může se to stát, nebo... Děkuju. Tak teoreticky, kdyby se proti vám všichni spikli, celá planeta, a nechtěli vám dopřát to auto a věděli, že tyhle transakce nemají zařazovat do žádného bloku už do skonání světa, tak potom si to auto nekoupíte. Ale nevím o tom, že by existovala nějaká transakce, která by zůstala nepotvrzená delší dobu než pár desítek minut, prostě do dalšího jednoho, dvou bloku. To je právě daný tím, vy nemáte nikdy nic garantovaný, protože na 100%, jak jsem říkal, ani to, že nad tím blokem, který kóduje tu transakci, se podařilo naskládat třeba dalších 5 nebo 10 nebo 100 dalších bloků, to pořád negarantuje 100% jistotu, že se to nikdy už nerozbije. No? Ta jistota se bude blížit ke 100 nepředstavitelně malým číslem, ale není žádná centrální autorita, která by vám řekla, a když se to rozbije, tak my vás tady odškodníme papírovýma penězma třeba. A nešlo by si to potom autorizovat sám? Protože jste říkal, že jste decentralizovaný, takže založil vlastně nějakou autorizační autoritu a sám si to odrizovat? No, jistě můžete vytěžit ten blok, který bude obsahovat jenom tuhle transakci a nechat ostatní, aby začali stavět na něm. Ale pořád by se teoreticky mohlo stát, možná, že teď je vhodná doba, já nevím, kolik máme času. My chceme končit. Mně je to jedno, já mám čas dneska jako do půlnoci, takže nemáme.
protože teď máme. Tak teď by právě byla asi hodná doba pohovořit o tom, co jsem v té svojí části přeskočil. A to je to, co se stane, jaký to může mít důsledky a jak to bitcoinní systém řeší, když se podaří vygenerovat v podobném čase dva bloky a pak se najednou neví, jakoby, jak ten blockchain má pokračovat, kterou cestou. Tak. Jestli máte někdo ještě nějaký hodně krátký dotaz, tak bychom možná ho upřednostnili. No, tak teď se budou ptát všichni. Tak já bych se ptal, jestli tady to může vlastně omezit ekonomický cykly, protože podle rakouského hospodářského cyklu jsou ekonomické krize způsobené vlastně expanzí peněžní nabídky a tady vlastně ta inflace je nějak jako kontrolovaná velmi malá v porovnání s inflací fiatních peněz, takže jestli to tím způsobem mohlo vlastně zabránit krizi. Jo, to je dobrá otázka. Asi spíš na jednu, nicméně já k tomu dodám aspoň jednu větu. Dle mého mínění určitě ano. A důvodem toho je, že fluktuace, které v tom monetárním systému by existovaly vlivem centrálních autorit, tady prostě jsou minimalizované. Nicméně tohle to předám Jardovi, protože ten na to podá jistě fundovanější odpověď. No naprostý souhlas s tímhle, já jsem nechtěl úplně hloubky v tomhle, protože to byl nadíl. Já jsem toho názoru, že Bitcoin opravdu může tržně odstranit částečné krytí rezerv, prašinu rezerv banking. A to z toho důvodu, že v podstatě banky dnes fungují tak, že mají méně depozit než úvěru a dnes, když všichni přijde do banky, tak ta banka zkrachuje, protože má peníze na to, aby nás ji pořádala. Vydává ty fiduciální prostředky, které nejsou v podstatě penězi, ale v momentě, kdy máme nějakou banku, která funguje na bázi Bitcoinu, tak musí depozita spravovat v Bitcoinech a úvěry poskytovat v Bitcoinech. To znamená, neexistuje žádný prostor pro to, aby si tu peněžní nabídku mohla nějak nafouknout, tak jak to dělají dnes. To znamená, tohle je podle mě jako opravdu velká věc, kdy ekonomové se celou dobu zabývají tím, jestli mají těm bankám nařídit 100% krytí rezerv, nebo jestli to nemají nařídit 100% krytí rezerv, ať to vyřeší trh, anebo to nekrytí rezerv 100% je správné. Bitcoin tuhle otázku řeší sám, protože prostě říká podle mého názoru, že 100% krytí rezerv je nutnost, která musí v rámci toho systému fungovat, což by teoreticky mohlo vést tomu, že úplně eliminuje hospodářské cykly, což bylo teda hodně zajímavé. Když to mohla ještě dotaz, pokud by Bitcoin nahradil státní měny, respektive když to naroste do té míry, že jakoby už to číslo bude dost významný, tím pádem tyhle třeba transakce je za auta, za běžní obchody se budou jako, provozovat Bitcoiny, tak to je absolutně mimo státní rozpočet a všecko, tím pádem na to nemůžou nějak aplikovat daně, že jo? Ani když neřeknou, kdo to komu zaplatil, jako, jak se tady DPHčko, vlastně možná i to je si dáme přijmout, to asi nevyhneme, ale necítí se tímhle tím úplně radikálně jakoby rozpočet státu nebo příjem státu? Jak se to vezme? Daně jste schopni vybírat, stejně tak jako dnes, plátce daně je firma, která působí na daném území, člověk, který pracuje a musí vykazovat nějaký příjem v rámci účetnictví. To znamená, stát si vždycky může šlápnout na toho, na ten subjekt, který provozuje nějakou službu. Pro ně ještě tak otázka té měny, on prostě musí vést nějaké účetnictví, musí mít nějaké příjmy výdaje, na své může odvádět nějaké daně. Takže tam si myslím, že ten potenciál až tak velký být nemusí. Samozřejmě je pravdou to, že ty prostředky státu se tímto můžou teoreticky výrazným způsobem omezit, už jenom na základě toho, že nebude schopen implementovat tu inflační daň na všechny ostatní, tu, kterou dnes všichni platíme tím, že nám rostou ceny a platíme stále více za zboží a služby. Takže tady se ten prostor určitě omezí. Plus, a to už trošku odbočím, ale je tady taková zajímavý aspekt Bitcoinu je ten, že on sice může být extrémně anonymní, ale také může být extrémně transparentní, pokud chcete, aby byl transparentní. A představte si, že pokud by opravdu ty státy měly fungovat transparentně a měly zveřejňovat své bitcoinové účty, teoreticky, tak byste v každý moment mohli vidět, kolik peněz Bitcoinu z toho účtu kam odešlo, mohli byste se zpětně dostupovat, takže nějaké, řekněme, nekalé operace by byly třeba mnohem složitější, jsou dnes v rámci tohle. Takže ten prostor pro, řekněme, nějakou korupci, pro nějaké výdaje státní a tak dále by se pravděpodobně omezil, ale rozhodně by nezmizel, protože vždy ten plátce daně a tak dále, stát vždy může vybírat daně, no. Ať už máte mzdu měnu jakoukoliv. Prostě vám nabízí pistoli takhle na vás a řekne zaplať.
A když nezaplatíš, tak půjdeš do vězení, takže ta možnost tady vždycky bude. Když jde teda o to, když stát zakáže jakoby obchodovat bitcoiny, tak nepřístupně jakoby oficiální obchodování v téhle měně. To se stát může. Stát může říct to, že zakazuje, aby maloprodejci přijímali bitcoin, zakazuje lidem přijímat bitcoiny a že to bude trestně postihnutelné, pak to výrazně zkomplikuje. Tím samozřejmě nějak neohrozí ten protokol jako takový, ale bude postihovat třetí strany. Na druhou stranu, v rámci toho, jak dnes funguje rozložení jakých politických sil, tak se třeba může stát to, že jeden stát zakáže, druhý ho povolí, třetí ho napůl povolí a tak dále. A trh rozhodne, kde Bitcoin funguje, a lidi třeba uvidí, že v té zemi, kde ten Bitcoin je povolen, kde ho stát nějak nepostihuje, takže to víceméně funguje docela v pohodě a lidi se tam mají dobře. A pak už bude na lidech rozhodnout se, jestli tu měnu, jestli budou vyžadovat po státu, aby ten Bitcoin nějakým způsobem zavedl nebo ne. Tam už to je o tom, o těch výhodách, které můžete nějakým způsobem komparativně porovnat na těch ostatních územích. Pokud by byl jeden stát na celé téhle planetě a zakázal Bitcoin, tak to bylo možná problém, ale to naštěstí ještě nemáme, takže chcete se dodat? Já bych tomu ještě dodal, představme si tu absurditu té situace, že stát zakáže používání Bitcoinu, tak tím vlastně říká, já vám zakazuju počítat hashe a klíče a tak dále. A ještě k tomu vašemu původnímu dotazu, stran těch daní. To, co vám to umožní určitě, je lépe se těm daním bránit, nebo je tady ta možnost prostě. No, teď nevím, jestli si pro mě někdo nepřijde, vypadá to, že ne. Nicméně ty transakce bitcoinový jdou zkrátka, jak jsem už o tom hovořil, do nějaký míry poměrně velký anonymizovat, kdežto když budete mít účet u banky a státu se nebudete líbit, tak si prostě zajde za tou bankou a banka vydá všechny pohyby, které tam za poslední mnoho dní, měsíců a let proběhly, kdežto v tom bitcoinu, pokud se zamaskujete, tak to nikdo nezjistí. No, tak to jsou částky otázky. Zároveň, že tak je tím, to... že já jakoby skryju ten můj výdaj, po případě příjem, tak z toho jako nemám, ten stát mě nemá jak donutit odvést prostě DPH. No má, akorát nebude vědět, jestli máte odvést 10 000 nebo 50, ale když se mu nebude líbit, že odvádíte jenom jednu korunu, tak na vás přijede s tankem třeba. To je to samý příjem vlastních operací, že ho podpůjdeš. Mluví? Já vím, že když začíš prostě v nějakém obchodě přijímat to dobře všechno, tak ten stát přijde na tebe jako je taky krátký. Ano, je. To je to samé, jako kdyby zbral Bitcoin. Jo, souhlasím. Nicméně pořád vám může třeba se na vás koukat kamerou, nebo co já vím, nebo řekne, že transakce větší než nevím, kolik to teďka je, 300 tisíc, nesmíte realizovat hotovosti a tež to tady takové omezení prostě z principu zavést nemůže. Tak jo, tak já bych to tady rád ukončil. Pokud máte nějaký další dotazy, tak na afterparty, jak byste mi vás nákal. Já bych možná ještě tamhle asi poslední, jestli... Jo, dobře, ještě. Můžeme tak poslední dotaz. Já jsem se registroval taky nějakých server s těma peněženkama, jenom tak jsem to okupoval a všiml jsem si, že některé ty servery se ptají na jméno a příjmení a rodní číslo. Jinak vlastně tu peněženku jakože neautorizujou, nebo tak něco. Ne všechny peněženky tohoto vyžadovaly, jakože některý se prostě tam člověk zadal uživatelský jméno, heslo, utvořil se tam účet a jel, ale některý vyžadovali tohleto. A tak ještě potom vlastně ta anonymita není ohrožená tím, že by si ten stát došlápl na nějaký konkrétní servis. No, nevím přesně, jaký servery popisujete, nicméně peněženku si můžete vést sám, na to nepotřebujete žádnou třetí stranu. Takhle to drtivá většina asi, pravděpodobně uživatelů, minimálně já, Bitcoinu děláme. Na to nepotřebujete žádnou třetí stranu, která má nějaký webový rozhraní k tomu, abyste se k té peněžence dostal. Samozřejmě, že to může vést někdo za vás. Třeba někdo není schopen si zabezpečit počítač dostatečně dobře před tím, aby mu někdo sebral ty soubory s těma dešifrovacíma klíčemi. Tak může poptávat službu, tak to někdo dělejte za mě. Jo, a vznikne služba, kam se člověk zaregistruje už svou reálnou identitou třeba a ta služba bude za něj vést tu jeho peněženku. Ale vy si můžete tu peněženku vést sám.
kdybych to přirovnal s reálným nebo se současným světem, tak je to jako kdybyste si otevřel doma malou banku, vydával si vlastní peníze, prostě stanovoval si vlastní úrokovou míru, jo, a nikdo vám do toho nemůže kecat, ale když vás to nebaví tohle dělat, tak si prostě pořídíte účet u normální banky. Jestli má k tomu Jarda ještě něco? On ty registrace po vás chtějí hlavně burzy. Jo, třeba MTGOX nebo Bitstamp, co jsou největší burzy bitcoinové, tak pokud chcete koupit bitcoiny a nechcete je těžit, což myslím, že to za problém je těžit, tak se musíte zaregistrovat na nějaké burze, tam ona má účet nějaké banky někde, na ten účet pošlete peníze, dolary, ona vám je tam připíše a vy si na té burze ty dolary nakoupíte bitcoin. V minulosti to fungovalo tak, že tyhle ty burzy byly v podstatě nikde se neregistrovaly, byly někde registrované, jakoby někde nějaká firma. Každopádně čím více ty burzy rostou, čím větší mají objemy a čím větší my jsou hráči v tomhle tom světě, tak tím více si nás začínají posvěcovat také regulátoři. A protože tahle ta služba se jeví jako obchod s cennými papíry, jelikož Bitcoin není registrován jako měna, nikdo ho neuznává jako měnu, tak oni musí splňovat nějaké požadavky těch regulátorů a proto ty burzy přešly na ten systém, kdy po vás vyžadují jméno, příjmení, ověření bydliště, protože to mají, protože kdyby to neměli, tak můžou třeba zavřít. Jo, takže to je ten důvod, proč tyhle ty služby po vás ty adresy a tak dále. Každopádně, jak říkám, zapomněte jenom peněženku, tak to si zadržujte tady na počítač. Teď jsem si založil peněženku a můžu se posílat bitcoin. No, ale, a to už je ten střed té jakoby virtuální ekonomiky, dark side s tím regulatorním prostředím, které dnes je absolutně nepřipravené na bitcoin. To vůbec se ti regulátoři se nejsou vůbec seznámení. V Německu se rozhodli zavést bitcoin jako, to je první země, kde zavedli bitcoin jako měnu, se kterou je třeba možno nějakým způsobem figurovat účetnictví a odvádět daně. A naše firma, když se dotazovala na toho regulátoru, jakým způsobem implementovat třeba to, aby jsme mohli přijímat tady v depozitech, tak podala dotaz na regulátory a ti jsou totálně zděšení, moc neví, co s tím mají dělat. Takže ty regulátory se budou muset nějakým způsobem přizpůsobit, bude to tam asi velice dlouho a i ty zákony v rámci regulace se budou vyvíjet a bude to ještě asi nějak trochu trvat, než se ten černý prostor, prostě ten neznámý prostor vyplní. Tam bude trošku chaos. Tak jo, takže děkujeme panu Jardovi Brichtovi a panu Janu Skalickému.